Zabij jeszcze! Pojdź! Pan Wojtku! Pojdź! Wojtek Kral! Miejsce trzecie, zdobywca brązowego medalu z Czechy, Wojciech Kral! Brawo! V letošním běhu mezi říkají, že jsem spíše sprinter než lesní závodník, což se včera nepotvrdilo a dneska jsem v lese prokázal, že tomu tak možná doopravdy není, že jsem i dobrý v lese.